na saní. Kluci křičí, zvonek zní, jenom táto si kouká na syna, uši napíná. Co to slyší v rolničkách, na co vzpomíná? Rolničky, rolničky, kdo pak má na vlas? Kašpárek maličký, nebo děda mráz? Rolničky, rolničky, co to zvoní mi? Mamičiny písničky, dámou se hasní. Fumy dětských let, rozezněte svět. Těm, co už jsou dospělí, jak tě zase pět. Kdo nezadníká, stačí chvilinka. Vzpomínka, jak rolničky v srdci zacinká. Rolničky, rolničky, do papá na vlas. Kašpárek maličký, jako děda mráz. Rolničky, rolničky, co to zvoní mi? Mamičiny písničky, Vánoce oslí. Vánoce oslí. To nebude slyšet. Už to jede? Jo, už to jede. To nahráváš. To bude slyšet. Všechny to. Je spíš pojďme zvednout. Jestli tady chce tam mít místo, ale bude zvedat. Ej, jsou to tak mrtvou. Ještě mrtvou. Co jsi jel na prostorku? Ten nejhorší tam jsem měl se. Tady jo. Já jsem to zapomněl už to, co jsem chtěl. Necháváš. Říkám, tak to už tam jedám. Tak třeba na konci představení to můžeme zaspět i s lidma. Jo, to je dobrý nápad. Já bych jim to asi nepřál. Abych jim to nechtěl udělat. Jo, prosím, já se nepozoruji. Ještě. Čau.